Vítám vás na prvním díle adventního podcastu, kterým se společně projdeme na cestě k Vánocům. Dnes se zamyslíme nad pojmem čas. Již malé děti poznávají, že během roku se u nás vystřídají čtyřiroční období, jaro, léto, podzim a zima. Proč tomu tak je? Bůh to tak chtěl, aby život na zemi měl řád, aby byl čas na odpočinek, sedbu, růst, hojné plody a sklizeň. Změny ročních období jsou způsobeny sklonem zemské osy a oběhem země okolo slunce. Příroda kolem nás se mění a naši předkové výrazněji než my dnes tomu podřizovali svou práci. Ale kdo má zahrádku, dobře ví, že jinak se o ní stará na jaře, v létě, na podzim i v zimě a že se mu za to odmění krásnými květy nebo dobrými plody. Zvlášť hospodáři ví, o co jde. V roční období ovlivňují náš život, aniž si to uvědomujeme. Těšíme se na jaro, až se začne vše zelenat a kvést, v létě nás okouzlí zlátnoucí obilí i vlaštovky a jíříčky, křižující sluneční moř oblohy. Podzim nás láká do přírody barevným listím a specifickou vůní a zimně zastichlá krajina opředná čerstvě napadaným sněhem. Každé období nás něčím přitahuje, a zanechává v nás pocit klidu a štěstí. V katolické církvi je rok rozdělen na dvě období slavnosti Vánoce a Velikonoce a mezi nimi je mezidobí. A také každé prožívání církevního období nám přináší radost a štěstí, které by ale měly být hlubší, protože nás vedou k Bohu a ukazují Jeho lásku. Začátek Adventu má jednu zvláštnost. Datum první adventní neděle je pohyblivé. Je to proto, že poslední adventní neděle, čtvrtá, je vždy před 25. prosincem, který je hlavní vánoční slavností. Někdy se proto stává, že poslední adventní neděle může připadnout i na štědrý den. V takovém roce trvá advent vlastně jen tři týdny, i když má čtyři adventní neděle. Těším se na setkání zítra. Přeji požehnaný vstup do adventu.